Nedávno jsem v rámci programu Tajemství šťastného vztahu dostala otázku, která je tak univerzální a tak častá, že jsem se rozhodla odpověď na ní sdílet i tady v tom veřejném vysílání a veřejném videu. Je možnost nějak se naladit na milování? Jak to říct nebo co udělat, abychom měli sex nebo se naladili? A já myslím, že tuhle otázku řeší spousta žen a spousta mužů. Jak se naladit na milování? Jak se naladit na sex? Tuhle otázku mi položila i jedna americká mentorka a koučka, která mě pozvala do jejího vysílání, do její konference o vztazích a šťastném životě a ptala se How to get in the mood? A já bych na to odpověděla možná netradičním způsobem, protože přesně to, že si spojujeme naladění s určitým specifickým rozpoložením, je přesně to, co nás limituje. Jak se naladit na milování? My si představujeme, že bychom měli mít nějakou speciální náladu, že bychom měli mít chuť na to. A to je to, co nás ve výsledku limituje. Ten základ je, že my se nepotřebujeme dostat do určité speciální nálady nebo chuti. To je často ten blok, to je to, proč se tak často ve výsledku nemilujeme, protože jeden či oba partneři tu náladu zkrátka nemají. Takže po sobě nechtějte, abyste měli speciální náladu. Ale jak se naladit na milování? Znamená to naladit se na sebe. Naladit se na sebe sama. Naladit se na svoje tělo a z toho se pak naladit jeden na druhého. Speciálně pro ženy je důležité a naprosto zásadní naladit se na sebe sama, na svoje tělo, na svoje pocity. A ochota sdílet je s partnerem, a ne verbálně, ale právě skrz to tělo, skrz pohyby, skrz výraz tváře, skrz zvuky. Znamená to obnažit se v tom, jak se mám. Znamená to i zranitelnost, jo? Zranitelnost, ve které je síla. Je to ta odvaha být tak, jak jsem. Nepředělávat se do nějaké speciální nálady, nepředělávat se do toho, co si myslím, že se ode mě čeká, anebo co se ode mě třeba opravdu čeká, ale být ve svém vlastním rozpoložení. A abychom mohli být sami sebou s někým druhým, tak se nejprve potřebujeme naladit sami na sebe. A to nám často chybí. A je to klíčové, zejména pro ženy, pokud máte ženské tělo, tak je pro vás úplně klíčové, abyste vnímali sebe sama, abyste vnímali své pocity, abyste jim byli otevřené, abyste se naučili v nich číst, abyste je dokázali volně, bez zábran, nechat plynout a vyjadřovat. Nebojovat sama se svými vlastními pocity, nesnažit se cítit něco jiného, než co cítím. To je velké téma pro ženy dnešní doby. A to je základ intimity. Ten první krok je, že se naladím na sebe v sobě a ten druhý je, že to sdílím. A nebojím se, že jsem sama sebou, že jsem autentická a v podstatě i riskuju. V tom nejlepším slova smyslu. Riskuju, že mě ten druhý třeba nepochopí. Jo? Ale ve výsledku zjistíte, že ten risk tam není a že naopak neztrácíte, ale získáváte, protože získáváte blízkost. Získáváte domov sama v sobě a získáváte blízkost mezi sebou ve vztahu. Tak to je to naladění se. A jak vidíte, není to jenom naladění se na milování, je to naladění se na cokoliv dalšího. Takže naladit se na milování je naladit se na sebe sama, zejména v případu ženy. A naladit se na milování je naladit se na partnerku, pokud jste muži. Já tady nejsem zastánce genderové equality v tomhle smyslu. Já říkám, že sexualita a sexuální prožívání má mnoho odlišností, když máme ženské nebo mužské tělo. A to, co ženy touží prožívat, je plná pozornost partnera. Pro ženy je afrodiziakum, když získají plnou pozornost muže, který se jim líbí.
Zatímco na druhou stranu pro muže není takové afrodiziakum, že jim partnerka dá plnou pozornost, že je v přeneseném slova smyslu penetruje svou pozorností. Jo, to není tak sexy. Pro muže bývá sexy žena, která je živá ve svém těle. A k tomu, abychom byli živé ve svém těle, potřebujeme cítit svoje tělo a svoje pocity. Tak to je naladění se na milování. Ale pozor, nekomplikujte si to s tím, že si tam rovnou dáváte nějakou představu vzrušení, protože i k tomu vzrušení vede cesta. A když se snažíme být vzrušené, anebo vzrušení, tak sami víte, že to nefunguje, že ta snaha je to, co to brzdí. Naladit se na milování znamená naladit se na sebe sama, zejména pokud jste ženy, a naladit se na svou partnerku, pokud jste muži. Což neznamená, že byste nevnímali sebe sama a svoje tělo. Ale vaše pozornost je s vaší ženou. Jak dýchá, jak se pohybuje, jak pohne tváří. A čím víc lásky plné pozornosti dáš své ženě, tím víc ona bude sexy. Doufám, že vás tohle video inspiruje. Můžete ho sdílet. Další zdroje k intimitě, vztahům, sexualitě najdete na mém webu denisapalečková.cz. Budu se těšit zase na viděnou.